Ahoj kamarádi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska to sice vypadá na parné léto, ale nenechme se zmást, máme začátek září, škola už začala a já mám pro vás dneska připravené 4 recepty z hub, jsou to naše oblíbené recepty. Možná jste už částečně tohleto video mohli vidět, ale protože tak trošku zapadlo, tak jsem se rozhodla, že tyhle recepty pro vás vydám dneska samostatně. Hubičky jsme zdárně donesli domů a teď je rozdělíme na ty recepty, jak se nám chuťově nejvíc hodí. Takže máme tady přepuštěné máslo, na to si odmakneme cibulku. Houby krájem na tenko, protože nemám rád úplně velký kusy. Tak, my děláme smaženici trošku barbarsky. Za prvý teda krájíme na malý kousky. Hodně je osmažujeme, protože někdo má prostě rád tu smaženici jako mazlavou a k tomu teda ještě navrch tam dáváme vajíčko, což teda taky spousta lidí nedává, ale vím, že to je taky jako běžný. No, tohle to už samo o sobě je barbarský, ale kdo chce být ultra mega barbar, tak může ještě si použít barbecue omáčku. Já se přiznám, že si tam dám maličko. Tohle to vlastně není recept, to je takový polotovar, dá se říct. A nakrájím si nejdříve houby na kostičky. Připravíme si hrnec, zapneme si plotnu a nebudeme ji dávat úplně naplno, na to si dejte pozor, protože ze začátku ty houby nebudeme dávat žádný olej, máslo, nic, čistě jenom houby a necháme ty houby zeslizovatět. Chvilinku je promícháme, hlavně od spoda, aby se nám nepřipálily. Na tom začátku je to důležité. Nechala jsem si to vystydnout a teď to nám dám do pytlíčku. A takhle máte krásně připravený základ třeba na smaženici nebo houbovou omáčku. Možná na tu houbovou omáčku v budoucnu udělám celý recept. A teď dám jenom do mrazáku a je to hotovo. Teď se dostáváme k receptu, který většina z vás určitě zná a taky ho děláte. A u nás je ten nejoblíbenější. Máme tady směs růžovky, hnědáčci, takový ty pevný hlavičky, ty jsou úplně nejlepší, tady je pravý hřib. Holky tady veselé obalují a já zatím připravuju domácí okurkový salát. V řízkům si připravím naše oblíbené máčení, jak tomu Verunka říká už od malička. A to tady vezmu tatarku
a náš domácí kečup. Recept na tenhle ten domácí kečup najdete na mém kanálu, odkaz vám dám do popisu a je tam přesný postup, jak ho děláme. Polož to a najes se už. A nakonec jsem si připravila pro vás ještě bonus. Je to taková chuťovka z růžovek. Tím, že jsme jich našli hodně, tak si to můžeme dovolit i na řízky, i na tuhle dobrůdku. Tohle je hrozně jednoduchý recept. Připravíme si pánev. My tady máme přepuštěné máslo, nebo můžete použít klasické máslo, anebo sádlo. Dáme si ho na pánev a rozpálíme. Mezitím si růžovky trošku posolíme, okmínujeme a přidáme ještě trochu papriky. Další varianta třeba s tatarkou. A tady mám ještě poslední kousky, to už není recept, to už prostě jenom si nakrájím na plátky tenounké a nechám si je usušit. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budu moc ráda za like, odběr, pokud jste mi ho ještě nedali. A pokud máte nějaký svůj oblíbený recept, můžete mi ho napsat i do komentáře. Mějte se krásně a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Ahoj!